si děláš srandu, tak ten je cool jak něco. Kámo, to si děláš srandu. A já tady jenom. Co mám dělat? Tak bude to vypadat u mě, jo? Ne, já to zvládnu. Ne, zabijte mě lidi, tohle to je... Taždužka lidi, mé jméno je Ani Oli a já vás vítám do mého dalšího videa a dneska to bude trošku zase něco jinýho. Ano, říkám to v každém videu, už jsem si toho fakt vědoma, ale dneska budu zkoušet musicaly. Tenhle ten nápad na video mi poradila jedna faninka na srazu, který jsem měla v Brně, takže moc ti děkuju a řekla jsem si, jo, je to dobrý nápad, protože já lidi, já jsem nikdy nehrála, ok, já jsem nikdy nenatáčala musicaly, nebo jestli to... Asi se to tak i vyslovuje. Nikdy jsem ani tu aplikaci neměla staženou, ani jsem nikdy moc neviděla ty musicaly, viděla jsem fakt jenom mých pár a nevím, jak se to dělá, nevím nic z toho, takže dneska to tady budu zkoušet. Bude to velice zajímavý, jo? Takže nemám s tím žádný zkušenosti a dneska to budu zkoušet, protože fakt nevím co a jak a nikdo mi asi neporadí, takže budu na to muset přijít sama, takže mě nehejtujte v komentářích, protože fakt to mám poprvý a fakt nevím vůbec co s tím. Takže jsem se takhle hezky stáhla to musicaly, už jsem si tady vytvořila nějaký profil, protože to jsem udělala za kamerou, že jo? No a jmenuji se tady Anioli 03 nešlo 3, tak co tam jiného dám než Anioli 03, ale můžu si teda upravit tady profil, nevím co tady mám, jakože svůj YouTube kanál tam můžu dát, profilovou fotku bych tam mohla dát. Já tam dám tady tuhle moji úžasnou profilovou fotku, kterou jsem vyfotila a je to sice jo, s těma cringe Snapchat ouškama psíma, ale jo, je to hezká fotka, mě se líbí. Takže si ji sem dám vybrat. Takže už mám i profilovou fotku, jo, takže plněno, profilová fotka. No a teď už mi asi nezbývá nic jiného, než spustit svůj první musical. A nevím, jak se to dělá, lidi. To bude hodně zajímavý. Tady mám nějaký upozornění, to nevím, co je. Tady koukám na nějaký live stream. Doufám, že mě nevidí, to asi nefunguje tak co. A jak se to lidi dělá, fakt nevím, jako můžete mi radit do komentářů, protože já vím, že to hrozně z vás to hraje, nebo hraje, nehraje, ale natáčí ty musicaly. Takže vybrat hudbu, ok, vyberu si hudbu, dobře. Mám si vybrat nějakou hudbu, já nevím, ale jakou. Siri Remix, co to je? To si děláš srandu, že mi to hraje tamhle. Já ji natáčím jakoby na počítači a mně přijde, že to hraje od tamtuť, takže já se budu muset... Bože můj. Jestli jste to teď právě slyšeli, tak já to mám teda na počítači, takže to bude hrát z mých úžasných reproduktorů. Skvělý a ne, líp jsem to vymyslet nemohla. Kdybyste znali nějakou aplikaci, která natáčí obrazovku u iPhoneu, tak mi to napište dolů do komentářů, protože jinak já to nemůžu točit, protože to mám na počítači tamhle a jsem tady. Pro vás to teď byl střih, ale pro mě to bylo několik minut, protože já už jsem to dotočila tady tohle video a šla jsem se kouknout prostě na to, jak to mám hezky natočený, že jo. A můj zase počítač mi to nenatočil. Natočil mi asi jenom 5 minut té obrazovky, takže jsem si řekla, kašlu na to, pro vás to nebude tak dobrý, když prostě neuvidíte tu obrazovku, takže to jdu natáčet znova. Už trošku vím co a jak, což je celkem na nic, protože jsem chtěla prostě takový první emoce a to video se mi dost líbilo, který jsem natočila, takže bohužel jdu na to znovu. Co mám dělat? Mám se dát? Ne. Nálepky nechci. Můžu si sem dát hudbu? Já vím, že se něco dělá rukama, anebo prostě si vymyslíte vlastní tanec, jako kdyby, nebo prostě to, co budete dělat. Už to chápu, já na to jenom kliknu, já jsem to pochopila, jo, jsem chytrá. To si děláš srandu, tak ten je cool jak něco. Kámo, to si děláš srandu. A já tady jenom. Co mám dělat? Tak bude to vypadat u mě, jo? Ne, já to zvládnu. Ne, zabijte mě lidi, tohle to jako kdyby někdo viděl. Nezlobte se, já nevím, co mám dělat, kdybyste někdo hráli, zase vidíte. Kdybyste někdo uměli fakt musicaly, chtěli mě to naučit, tak mi pište rady do komentářů. Nejlepší by bylo, kdybyste mi to fakt jakože naučili, prostě, že byste vedle mě stáli a učili mě to, protože já fakt nevím, co mám dělat, fakt nevím. Ne, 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 lidi, prostě toho... VTF, co to bylo? A už to začínám trošku chápat, jo? Už to začínám chápat. Asi už to tak nechám, není to nejlepší, ale já si to uložím jako soukromí. Uložím si to jako soukromí, protože to můj první musical je úplně oficiálně. Tu fanfáry, Ani to zvládla.
Takže pokud se mi to teď nenatočí, tak už fakt nevím, ale stejně to asi vydám. Doufám, že se mi to natočí, ale po třetí už to fakt točit nebudu, takže po druhý teď a naposled doufám. Tak jo. Takže skončila jsem s tím, že jsem natočila musicly, celkem se mi dost líbilo, já vám ho teď pustím, nebo ne, dost líbilo, ale přišla jsem na to, jak to udělat, takže já vám ho teď pustím, doufám, že to uvidíte, když tak vám to ukážu tady prostě, jo. No, prostě takže vypadá to nějak takhle, dala jsem si to soukromně. Jinak tady vidím, že Aneole, ono si mě najdete pod Aneole 3, ale já si můžu jmenovat Aneole, teď jsem na to přišla. Tady vybrala takhle, že nějaký ten top list a zkoušela jsem tady pár písniček, ale moc mi to nešlo, každopádně teď jsem už taká zkušenější. A vůbec mi to neskazilo náladu, že jsem to natáčela pro nic, za nic, 40 minut. Mám se tady zhroutila a bylo mi strašně špatně, pořád mi ještě z toho špatně, jo, takže... A budu se snažit být pozitivní na tohle video. Tady už ty rychlosti, to už jsem jakoby si zjistila, nebo už vím, co to je, takže tady máte rychlost. A zjistila jsem, že takhle, když to chci mít pomalý a dám tady tohle, tak ono je to rychlý, když to nahrávám. A když to chci rychlý, tak je to pomalý. Nevím, proč to není opačně, ale OK, OK. Já nevím, ale jak bych tady jako běžela, jestli bych prostě jenom, že čau lidi, já tady utíkám. Já už možná vím. Hele, zkusíme to, jo? Za zkoušku nic nedám. Já nevím, co udělat na ten začátek prostě. Já budu asi jenom mluvit, jakože. Ona nezačala hudba. A ne. Já už jenom tohle začnu, jako ten začátek jenom. A teď? You can see. A já zkusím něco jako s očima. To bude hrozně trapný. A počkej, teď něco zkusím. Jak to vypadalo? Jo, to bylo dobrý, ale já jsem to pokazila. Každopádně já jsem to pokazila úplně ještě na začátku, tak já zkusím úplně od začátku, jo? A teď, you can see life, jakože... Ale je to opažený, víte, co jsem chtěla udělat? Víte to, že jo? Já to teď už vím, ale já to vždycky nestíhnu. Nestíhnu, ano, nestíhnu, to je nový slovo. Ne, you can see, proč je to tak těžký udělat, já to udělám úplně znova, lidi, já to udělám úplně znova, to zvládnu. A už mi to začíná jakoby you can, ale co ještě udělám, se tak strašně snažím. Ukáž. A já tam nechci už to live, to je strašně moc prostě rychlý, já tam nechci to live, aby tam zaznělo. A teď já live udělám takhle, jakože. To je náročný, lidi, to je náročný. Jo, a ono je to hrozně rychlý prostě, ono už to tam, mám to live a ono to musí prostě navazovat, já musím fakt rychle hrozně. A teď to live. Nope, jenom live. Tak, ukáž, jak to vypadá. Už to mám. No a teď udělám takovou věc, kdy poběžím tamhle k oknu, jo? Wait. OK, už mám window, což je dobrý. Co dál? Jo, já tady to vyvažu a udělám jako mi něco, očkejte. To mi nevyšlo. Koukejte, jak to udělám, jsem vypla softboxy, jo? Ukáž. A to jo, to bylo celkem dobrý. Lidi, to bylo celkem dobrý, jak prostě jsem se za to měla chavit jako tonight a já jenom hehehe, bude tma. Ne? Tak ne. Jo, už vím, if I lose my... Jo, já už to vím. Dab. Ach, bože. A teď lose. A to udělám jakože... Zase udělám tohle, to použiju, jo? Já jsem prostě... Ukáž, jak to je hrozně rychlý.
To bylo co tohleto? Ale jako jo, není to tak hrozný, okej, okay, není to tak hrozný. Okej, okay, není to tak hrozný. A jak udělám teď It Will Be By Your Side? Počkej, to už vím. To bude vtipný. Teď to zkusím, jo? A ono už tam jakoby není It Will Be By Your Side? Já jsem dělala jako, že It Will Be By Your Side. Chtěla jsem tady mít Máďu, teda psa. OK, pochopili jste tu pointu, že jsem myslela It Will Be By Your Side, jakoby že to bude po jeho boku. Pokud jste to nepochopili, protože tam byl úsek té písničky, tak se omlouvám, ale tak to mělo být, ale už to asi nenapravím, takže to bude takhle. A mně se to celkem líbí, ne? Je to tak hrozný uložit, soukromí, tada. Takže teď se na to podíváme ještě jednou, na ty moje dva musicly, který jsem dneska vytvořila. Jo, to bylo celkem taky dobrý. A teď? Wow. Ale jako jo, já jsem chtěla to poslední udělat jako, že It Will Be By Your Side. To znamená, bude to po tvém boku. Pokud dneska ztratím sama sebe, bude to po tvém boku. Akorát... Ta písnička byla useklá, jako nevím, co musicly dělá, ale bylo by lepší, kdyby tam bylo ten konec, že jo? Nebo konec, jako kdyby. Pokud chcete, abych tyhle ty musicly zveřejnila, abych se strapnila ještě víc, tak můžete hlasovat tady. Prostě teď vám tady vyskočí informace a můžete hlasovat, jestli ty musicly moje, které jsem udělala dneska, můžu zveřejnit nebo nemůžu. Nebo prostě jestli mám nebo nemám. Budu za to ráda, když mi to napíšete a můžete mi psát, jestli mám natočit další musicly. To by bylo pro tady to video všechno, pokud se vám líbilo, nezapomeňte udělat like, odběr, komentář, sdílejte tohle video. No a teď už mi nezbývá nic jiného, než předat slovo Ani do budoucnosti. Tentokrát zdravím Martyho, Helčenku a Lukáše za to, že mají zaplý moje notifikace, moc vám za to děkuju. A pokud chceš i ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak pokud máš u mě odběr, máš tam takový ten zvoneček, ten si zapneš a napíšeš do komentáře hotovo. Však už to všichni znáte, omlouvám se, že nemůžu pozdravit každýho, ale fakt to dělám náhodně a zdravím 3 lidi, takže to si myslím, že už je dost, takže buď počkejte nebo fakt zkoušejte štěstí, stále každý video někoho budu vybírat. To je teda všechno, hodně štěstí. Mějte se a zase někdy příště na viděnou. Tužka lidi. Super.